Dobrý den, moje jméno je Pavel Kácha a já už jsem takový kolorit těchto akcí. Nicméně to, o čem vždycky mluvím, si myslím, že je potřeba opakovat, hlavně proto, že to tvoří velký těžiště toho, co CESnet CERT nabízí pro vás a co můžete využít pro bezpečnost vaší sítě a hlavně co v podstatě dostáváte v rámci služby připojení k CESnetu zadarmo v ceně. Musím se jenom omluvit, dohnala mě asi konečně dovozová rýmička, takže trochu kašlu, kdybych to nestihnul mutnout, omlouvám se. 100 roků všech těžil, mlčel jsem a tak dál. Tak. S připojením do sítě CESnetu získává organizace řadu služeb a řadu služeb, o kterých málo ví. Předpokládám, že je zde spousta lidí, kteří si spravují nějakou část infrastruktury právě v organizaci připojené k CESnetu. A v tom případě se pravděpodobně setkali ve svém mailboxu s něčím takovýmhle. Jenom se ujistím, změnil se teďka slide? Ano. Děkuju. Minule mi to nešlo, tak se jenom ujišťuju. Tak. Tohle je to, co uvidíte vy, co vám spadne do schránky a s kterým se budete nějakým způsobem prát. A já vám teďka v krátkosti řeknu, co vlastně všechno je zatím a co se snažíme tímhle dosáhnout. Tohle je report z našich automatizovaných systémů. My jako CESnet CERT máme mimo jiné i skupinu lidí, kteří zpracovávají živé reporty, to znamená, když nám někdo nahlásí nějaké, že z naší sítě někdo zlobí, tak se tím zabývají kluci za agendou CESnet CERT. Ale krom toho se snažíme i zjišťovat takové věci sami, jak se z řady interních, tak z řady externích zdrojů. A výsledkem toho je právě takovýhle report, který se k vám dostane, mimo jiné. Co všechno se tam může objevit, respektive odkud všude se ty informace můžou vzít? Poměrně velká záležitost v CESnetu je FTAS, čili systém pro sledování IP provozu na základě NetFlow. Samozřejmě ten má poměrně makroskopický pohled na tu síť, nevidí úplně detailní provoz, krom toho vidí jenom NetFlow. Nicméně vidí toho provozu hodně, vidí ho z velkých routovacích boxů, ze spousty NetFlow sond, IPFixových sond. A detekce, které dělá, jsou hlavně detekce DDoSů nebo detekce anomálního provozu. Tím je míněno to, že na základě toho, co FTAS ví o lince nebo o běžném provozu na konkrétních místech té sítě, zužitkovává, pokud se ten provoz nějakým způsobem změní. Ať už jeho objem nebo statistický charakter, počet zdrojů, počet cílů a podobné věci. Teď to strašně moc zjednodušuju, předpokládám, že od Tomáše Košňara bych dostal záhlavec. Nicméně doporučuji pro detaily se jít podívat na některou z jeho přednášek a to, co se k vám dostane z VTASu z reportů, je vlastně jenom špička ledovce, protože na FTAS už jsou připojené další systémy, třeba právě ExaFS, respektive řízení, blokování na hranici sítě a podobné věci. Čili myslím si, že to je poměrně zajímavá záležitost. Dalším velkým zdrojem detekcí zdraví naší sítě oddělení programovatého hardwareu a nástrojů pro bezpečnost, kteří dělají hardwareové sondy a z nich sbírají data, které prostrčí skrz projekt NEMEA, který nad nimi dělá další netriviální detekce.
A zase, jedná se o DDoSy, skeny, slovníkové útoky, ale třeba i detekce komunikace se stroji na blacklistech. Například jeden z modulů NEMEI stahuje pravidelně blacklisty hlav botnetu a hlídá, jestli nějaké stroje s tou hlavou botnetu nekomunikují. Protože samozřejmě je to v tom okamžiku podezřelý provoz. Provozujeme řádku honeypotů. Předpokládám, že jste se pravděpodobně už setkali s Kauri nebo s Dioneou. Kauri je SSH honeypot, který se tváří jako virtuální stroj a nechá vlastně útočníka se přihlásit a loguje provoz. Dionea je honeypot, který se umí tvářit jako několik běžně používaných služeb, jako třeba MySQL, MSSQL a řada dalších. Pak sbíráme taky údaje z řady strojů, z velké části infrastruktury, z řady strojů z logů pomocí fail-to-banu, to znamená slovníkové útoky, pokusy o exploity a řada dalších věcí. Zajímavý zdroj, o kterém se zmíním ještě později, je Passive DNS a to je zdroj informací o miningu. Což mining samozřejmě sám o sobě nemusí být špatný, je to samozřejmě na další diskuzi, nicméně velmi často je to porušení politiky organizace, protože prostě nechcete, aby na vašich výpočetních prostředcích studenti nebo zaměstnanci těžili bitcoiny. Takže v tom okamžiku se to stává bezpečnostní událostí a je zajímavé se o tom dozvědět. A protože bitcoinové nástroje, jeden z mechanismů, jakým komunikují, jsou dynamické záznamy v DNS, tak to jde nějakým způsobem detekovat do jisté míry. A ne úplně malá věc, která detekuje velikou část skenů, řekl bych největší z toho korpusu dat, asi co máme v současné době, tak je Labrea, což je TARPIT takzvaně, což je teda název, který vymyslel, řekl bych, tvůrce Labrei, spíš, než že by to bylo něco zavedeného, ale je to poměrně výstižné. Labrea je věc, která vlastně sedí na adresách, které nikdy nebyly přiděleny, protože CESnet je lokální internetový registr, přiděluje svým členům a zákazníkům adresy, takže má nějaké adresy, které nikdy využité nebyly. A pokud se k ním někdo připojuje, je to samozřejmě špatně, nemá tam co dělat. A Labrea dělá to, že za pomoci poměrně nízkých a levných prostředků ta spojení chytá. Za prvé hlásí do Vardenu a za prvé hlásí do těch našich nástrojů, aby se ta informace dostala do reportu případně. A za druhé ty spojení v podstatě zastaví. Kontinuálním spojením nastaví třeba TCP okno na nulu a ve správný okamžik ho zase probudí, aby se tvářila, že ještě žije a tím pádem jako ten útočník, který skenuje sériově, tak v podstatě stojí. Sbíráme data i z externích zdrojů, protože samozřejmě celý svět je plný různých honeypotů a služeb, které se snaží nějakým způsobem skenovat zdraví internetu. Jedním z takových je Shadow Server, což je řada serverů, sond, nástrojů, které můžou hlásit sítím, které o to mají zájem, to, co o určité síti vědí. Takže nám to hlásí a zase, kromě obvyklých podezřelých, jako jsou slovníkové útoky nebo stroje, o kterých si Shadow Server myslí, že by mohly být součástí botnetu na základě toho, že má nějakou sadu blackholeovacích serverů nebo na základě toho, že zase zná nějakou sadu blacklistů nebo listů o známých hlavách botnetu. Detekuje i zranitelné stroje.
na základě, pokud vím, samotného skenování anebo zase zjišťování provozu. Podobné je to i s polskou N6. N6 je polský systém pro sdílení informací, kam zase spousta nástrojů právě z Polska hlásí reporty, hlásí zranitelnosti, hlásí skeny z určitých adres. Dalším zdrojem je, který různými způsoby užíváme, jsou zdroje týmu kamery, podobné výsledky. A další, ty zmiňuji jenom telegraficky jako N-Sharp, Flowmon, protože konkrétně s těmi máme v poslední době mírné problémy, falešná pozitiva a podobně. Ale to k tomu patří, i takové věci musíme řešit, že externí zdroje nemusí být 100% spolehlivé, každý děláme chyby. Důležité, co bych chtěl zmínit, sami se můžete zapojit, protože informace o vaší síti se dozvíte nejlépe zase ze zdrojů ve vaší síti. To znamená, pokud sami provozujete nějaké honeypoty, IDS-ko, IPS-ko, máte nějaké logy k dispozici nebo máte fail to ban, podívejte se k nám, případně nás kontaktujte a můžeme se pobavit o tom, jakým způsobem byste tyhle zdroje mohli zapojit do Vardenu. Za prvé byste se k těm datům dostali v jednotné podobě, byly by zakomponované do těch reportů, které už pravděpodobně dostáváte standardním způsobem. A krom toho by se k těm datům dostali i ostatní, což by pro ně mohlo být zajímavé. Protože můžete samozřejmě nadetekovat útok z jiné organizace, která by o tom ráda věděla a dozví se o tom tím pádem automatizovaně. To, na čem jsou založené ty reporty, jsou zdroje problému. To znamená, to, co vidíte v těch reportech, tak jsou stroje z vaší sítě, o kterých si tedy nějaká služba nebo nějaký detektor myslí, že nedělají něco dobře. Není tedy úplně rozumné, byť jsou to automatizované reporty, není úplně rozumné ignorovat ty méně závažné problémy ve stylu to je jenom scan, tím se nebudu zabývat, nebo to je jenom snor, tak dobře, tak spam, to je dneska rádiové pozadí internetu, to nemá smysl řešit. Protože se jedná o spam nebo scan z vašeho stroje, ze stroje z vaší organizace. A běžný stroj by neměl generovat ani takovéhle problémy. Samozřejmě je něco jiného, když se jedná o scan, já nevím, pěti pokusů, kde to znamená překlep nebo jenom nějaká špatně nekonfigurovaná služba nebo úplně něco jiného. A něco jiného je scan, kdy stroj oskenuje, já nevím, 65 kiloportů nebo tisícovku strojů. Aktuálně, vzhledem k situaci, je dobré podotknout, že jsme zvýšili sledování řešení zranitelností. Jinými slovy, služby, o kterých jsem právě zmiňoval, Shadow Server, N6, ty, které nám hlásí možné zranitelné stroje, tak budeme sledovat a budeme asi po vás více chtít, abyste tyhle zranitelnosti řešili. Dlouho jsme reporty brali převážně pro vaši informaci, ale v souvislosti s aktuální situací a s varováním Nukibu bychom rádi, abyste se zranitelnostmi zabývali, protože zranitelný stroj je prostě přestupní kanál ke škodění někde jinde. V reportech je i odkaz na webovou verzi a na původní data, to znamená, můžete se podívat přímo do toho JSONu, který tam byl a ve kterém může být víc informací, než je v tom samotném reportu vidět, protože snažíme se o to, aby ty reporty byly nějakým způsobem přehledné, ale to znamená kompromis mezi tím, jak mezi přehledností a vypovídací hodnotou samozřejmě. Přímo v té IDE může potom být i třeba původní data z toho externího zdroje. Pokud nevíte, nebo vám to připadá divné, nejasné, nebojte se zeptat třeba v odpovědi na report. Adresa z reportů, ze které chodí reporty, tak skutečně existuje, skutečně se na ní dá odpovědět, není to černá díra, skončí normálně v agendě cesta CERC a bude se s vámi bavit člověk.
A případná možnost zpětné vazby, i když jste v té webové verzi reportu, tak můžete rovnou kliknout u určité IP adresy a říct zpětnou vazbu. O tomhle si myslím, že je to falešné pozitivum nebo podobné věci. Tak, když už ten report řešíte, tak kde se dostanete k dalším informacím? Buď v té webové verzi reportu, ale teprve s uživatelským účtem do Mentatu, což je ten systém, který ty reporty zpracovává, získáte přístup k dalším datům a k dalším možnostem toho systému. Tady je jenom nějaký screenshot, můžete si právě třeba pro svou síť vyjíždět podobné toplisty, grafy, respektive i pro subsítě, v podstatě pro libovolný rozsah ve vaší síti si můžete vyjet takovýhle graf na základě nějakých dotazů, pravidel a podobných věcí. Pokud vás neznáme z agendy CESnet CERT, tak budeme asi chtít nějaké potvrzení, že jste skutečně členem bezpečnostního týmu nebo jste správce, aby se samozřejmě k datům z vaší organizace nedostal někdo jen tak jako sociálním inženýrstvím, ale pak stačí přijít na mentat.hub.cesnet.cz, kde vlastně dvakrát kliknete, vyplníte, že chcete účet a po našem ověření, kde se k nám tím pádem dostanou data z federace, vám potvrdíme přístup. Některá data, některé informace se bohužel nedají získat kontinuálně nebo hromadně, podobně jako právě tyhle ty hlášení od různých detekčních nástrojů, Shadow Serveru a podobně. Zvláště informace třetích stran, protože existují blacklisty, které nemůžete prostě stahovat denně a kontrolovat, co přibylo a zjišťovat. Prostě se musíte doptávat podle toho, jak vy potřebujete. Takže plus jsou další informace, které by mohly být zajímavé, například ASR rank nebo BGP rank nebo seznam exit nodů Toru nebo prostě řada různých blacklistů seznamu nebo i jenom informace z Whoisu, kterými chcete data obohatit. Tady je k dispozici právě s oddělením programovatelného hardwareu a nástrojů pro bezpečnost, konkrétně tým kolem Vaška Bartoše, nástroj NERT, Network Entity Reputation Database, která nabízí pohled na síťové bloky, adresy a ASNka právě z pohledu zdraví s tím, že zakomponovává informace z těchto zdrojů, z těchto zdrojů statických událostí nebo stavových událostí. Primárně bere data z Vardenu a adresy, které se ve Vardenu objeví jako zdroje problému, tak NERT obohacuje právě z řady těchto databází a na základě toho se můžete podívat na stav zdraví těch jednotlivých entit. Tady je ukázka, jak to může vypadat, ale můžete se tam podívat sami, přístup je volně k dispozici. Teprve pokud byste se chtěli dostat k detailům třeba tohoto typu, tak budete potřebovat zase účet FIDO ID a stačí jenom napsat a domluvíme se. Dalším zajímavým nástrojem, který úplně nespadá do toho standardu, ale zmiňoval jsem ho na začátku a dává nám teda zajímavé informace například o těch bitcoinových minerech. V současné době je Passive DNS. Dosah toho nástroje je ale mnohem větší. Tam, kde jmenuje servery, tam, kde DNS odráží okamžitý stav, tak tam Passive DNS se snaží udržovat historii. To znamená, sleduje DNS transakce na našich rekurzivních name serverech a staví databázy toho, jak vlastně ty jmenné záznamy vypadaly historicky. V současné době v testovacím provozu je do toho zahrnutá i certificate transparency, kde se objevují vlastně hostnamy z nových certifikátů. Pro příklad, Passive DNS dokáže odpovídat na dotazy, jako jaké všechny jmenné záznamy ukazují na adresu tu a tu a tu, což se můžete sice zeptat v DNS, ale Passive DNS se můžete zeptat, jaké všechny jmenné záznamy ukazovaly na tuto adresu včera v 5 hodin odpoledne, nebo před 14 dny, nebo
můžete se zeptat, jaké záznamy známe v doméně CESNET.cz, a to včetně PTR záznamů, na které se takto přímo zeptat nemůžete. Můžete zjišťovat, jak se měnilo doménové jméno v čase, jestli to není fast flux doména, nebo jestli nejde o phishing, jestli není příliš podobné. Pokud byste chtěli přístup, zase kontaktujte nás na pdns.info.cz a pak stačí navštívit pasivní dns.cz. Tady je příklad výstupu. Vidíte, že tam jsou i dva PTR záznamy, ke kterým byste se běžně nedostali jako seznam. Tohle je jenom ukázka, že je to zkrácené. A případně tady je ukázka vlastně nějakého nástroje, který vám může pomoci odhalovat phishing na vašich doménách. Když se podíváte, vidíte, že tam jsou domény, které skutečně vypadají podivně. Například domény související s PKI v CESnetu jsou sice korektní, ale ne v doméně BZ a podobně. Jo. Tak, několik čísel. Varden v současné době zpracovává zhruba 3 miliony událostí za den. Dodám, že ty události už jsou agregované, to znamená, nejedná se o události ve stylu jedno spojení skenu nebo nevím, jeden pokus o lousknutí hesla. Ne, je to událost, tato IP adresa se pokusila lousknout 300 hesel, jo? Nebo tato IP adresa oskenovala 200 strojů. Jo? Takže v této úrovni agregace už jsou to i tak 3 miliony událostí za den. Zajímavé je, že většina toho je samozřejmě z celého světa, pod 0,5% je CESnet nebo partneři, což je dobrá zpráva, máme docela zdravou síť. Nicméně samozřejmě něco tam je, to znamená výsledky jsou a můžeme vám je reportovat a můžeme vám pomáhat udržovat zdraví sítě. Výsledkem toho je v Mentatu rozeslaných kolem desítky reportů za týden, desítky až stovka, řekněme, reportů za týden. Snažíme se je nějakými chytrými způsoby agregovat, aby jsme vás příliš neotravovali opakováním toho, co třeba si myslíme, že právě řešíte. Opakujeme to až po delší době, pokud to není vyřešené a podobné algoritmy jsou tam použité. V NERDu ty čísla jsou zhruba 800 IP adres, 115 000 BGP prefixů, 16 000 SN bloků. Vidíte čísla. Ještě mnohem větší počty jsou v pasiv DNS, ale samozřejmě to nejsou bezpečnostní události per se, to jsou jenom zjištěné teda změny záznamů, DNS záznamů, zhruba 130 milionů záznamů za den. Tak a tady ještě dodám, znovu zopakuju, pokud byste se chtěli přidat a dát nám k dispozici svoje data, bude ta data skutečně nepřijdete, ale vrátí se k vám v reportech zpracovaná, případně spojená s dalšími daty, pokud budou k dispozici. Budeme rádi. Zdrojové kódy většinu služeb jsou k dispozici pod nějakou svobodnou licencí, obvykle nějaká varianta BSD, a většina dat je nějakým způsobem také přístupná přes API, ať už přes vardenní API, nebo přes nějaká agregační API Mentatu, nebo dotazy pasiv DNS můžete taky dělat přes API, podobně do NERDa. Nebojte se ozvat, rádi se pokusíme vám pomoct, popovídat si s vámi o tom, co vám by se hodilo, případně zvážíme zakomponování úprav. A to je za mě asi všechno. Nesledoval jsem úplně čas, doufám, že jsem nepřetáhl moc nebo naopak. A děkuju za pozornost a poprosím dotazy, pokud jsou. Tak, Pavle, děkujeme. Tady máme jeden dotaz z chatu. Má smysl uvažovat o integraci NERDu jako reputační zdroj pro mailovou bránu? Uh,
Přemýšlím, kdo se ptá, to bylo v chatu. Martin Bílý se ptá. Martin Bílý. Já si myslím, že ano, a dokonce si myslím, že stalo by za to si popovídat možná s klukama od pošty, jako je Jirka Ráš a spol, a myslím si, že do nějaké míry už u nás na antispamové gateway dokonce používají. Takže myslím si, že by to význam mělo. Nicméně chce to samozřejmě konkrétní lokální testování. Nedá se říct rovnou, jako jo, budete sami muset zjistit, jakým způsobem to zaintegrovat, jestli jako pravidlo do SpamAssassina, které na základě nějaké výšky reputace bude přidávat body SpamAssassinu nebo něco takového, ale myslím si, že je to zcela jako reálná představa. Děkujem. A pak tu máme teda ještě jeden dotaz na slajdu. Je potřeba při paralelním SSH na 220 strojů v síti Cessnetu dávat nějaký pozor, aby to negenerovalo bezpečnostní alert, například použití Cessnetí VPNky a podobně? To je dobrá otázka. Je šance, že když uděláte takovýhle scan, tak že ho nějaký nástroj v cestnetí síti chytne. Pokud to neděláte denně, tak si myslím, že to není zásadní problém, protože ano, i když to probublá do reportů, tak dobře, dostane se to jenom oklikou k vám zpátky, vy pokrčíte rameny, vysvětlíte někomu, co se stalo, a tím to skončí. Jo, není účelem někomu trhat hlavy za to, že dělá standardní profilaxi. Pokud byste se chystali dělat něco většího, nějaký scan, tak je asi dobré do toho zatáhnout víc lidí, včetně Cessnet, CERC, a domluvit se, z jakých adresových bloků to půjde, nebo jaký charakter to bude mít. A jaký to dává smysl. Takže děkujeme, to jsou všechny otázky a já předávám slovo ještě Andreje. No, děkuju, Kláro, že jsi mě zastoupila v momentě, kdy Faruk ukončoval svou přednášku, tak došlo na mé straně k technickým problémům, ale už jsem zpátky. Vidím, že dotazy jste vyřešili. Já bych jenom zopakovala, ještě navázala na to, co říkal Pavel Kácha. My by velmi stojíme o nové zdroje a o spolupráci především s našimi připojenými institucemi, opravdu na té bázi. Nemáte-li využití pro zajímavé data, které shromažďujete prostřednictvím svých bezpečnostních nástrojů a jste ochotni se o ně podělit v komunitě, tak se o ně podělte, napište nám ideálně asi na adresu varden@info.cz nebo klidně na osobní adresu kohokoliv z nás, koho z toho týmu znáte. A pak mám ještě jedno takové poselství především pro zaměstnance z univerzit, ale obecně od našich připojených účastníků, to znamená od institucí připojených do e-infrastruktury Cessnet. Byl tady několikrát zmiňován nástroj EFTAS, je to v současné době takový náš nejrobustnější nástroj pro detekci a sledování provozu sítě. Můžete mít do tohoto nástroje, jste-li bezpečáci nebo sítěři, přístup, a to buď tady do centrální instance provozované Cessnetem, nebo samozřejmě v případě, že máte dedikované instance na svých institucích, tak do nich. Nemáte-li přístup, chtěli-li byste mít přístup, ozvěte se zde v tomto případě na adresu služby@cessnet.cz nebo opět na osobní adresy kohokoliv z nás. Je to taková jako snaha z naší strany rozšiřovat povědomí o těch službách a snažit se o dosažení jejich širokého využívání. Takže další dotaz tady už nevidím ani na slajdu, ani v chatu. Časově jsme na tom výborně. Máme krásnou pauzu pro oběd, takže já bych vám v tuhle chvíli poděkovala za pozornost a sejdeme se tady zase za hodinu, to znamená ve 12:30, a popřeju vám dobré chutnání.